Již po třetí se konalo setkání Slezsko-německých svazů v kulturním domě v Bolaticích. Děláme to ve spolupráci s Bolatickým svazem, že? A pozýváme ostatní slezské svazy k účasti. Nachystán byl bohatý kulturní program, jehož součástí byla i živá hudba. Poslechu hraje duo Moravce ze Strahovic. Zábavu rozproudilo vystoupení kobeřických seniorek, které se pro toto odpoledne stylizovaly do kovbojů a kovbojek. Seniorky z Bolatic pak předvedly vtipnou scénku. Máma by mě zabila, to ty mám je tak povíst, že ty jdeš na schovíš. To se máma počeší, že jí dcerka nechřeší. Ale Anka zřešila, Bosku poma chodila, ale Anka zřešila. Všechna vystoupení byla doprovozena bouřlivým potleskem. Kdo měl chuť, mohl si poškádlit své štěstí v tombole, kde na přítomné čekaly zajímavé ceny. Vysoká účast dokázala, že se jedná o velmi oblíbenou akci. Je to opravdu ve srdečné atmosféře. Z Bolatic Markéta Jeníková.